Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Jsme pod útokem. Baron Křižák zautočil na Zandry, to se dalo čekat. To jsme očekávali, bohužel obrana tam není tak silná, aby tenhle útok odvrátila. Já myslím, že to zabojujeme, pokusíme se udělat co největší ztráty, i když nevím čím, protože tady toho jako vyloženě moc není. Jako úplně největší ztráty můžeme udělat asi tou nafouklou mrtvalou, když zachytíme nějaký dobrý regiment ještě, ale oni jsou taky poloviční. Ta jízda je peklo, ten trebušet, ten bychom mohli zničit pomocí raubířů jednoho regimentu, který tam pošleme nějak okolo. My máme rychlost 80, což je poměrně slušný. Jsme rozhodně rychlejší než ta jeho kavalérie. Tahle lehká je teda rychlejší, ale budiš a... Nic nám asi jako jiného nezbývá, pojďme na to. No, mapa nám hraje slušně do karet, teda musím říct. Mapa nám hraje slušně do karet, ale nejsem si jistý, jestli to bude stačit v rámci naší posádky. Budeme muset vytvořit nějaký asi takovýhle val tady. Bohužel tahle lehká pěchota úplně nebude ideálním soupeřem pro bretonskou jízdu. To teda skutku nebude. Naše střelecké jednotky tady někde po stranách. Možná zkusíme co nejblíže. Velitel bude tady. No, nafouknutá mrtvola, to nevím kam s ní, schovat ji nemůžeme. A s váma můžeme dát předsunuté postavení, to je sice hezké, ale my zde nemáme, kde bychom se schovali. Ne, že by se tahle jednotka schovat mohla, třeba v nějakém lese. To nemůže, ale může se schovat za kopcem, jenže kopec je až tamhle a tam... Hele, pyramidy. A tam se prostě nedostaneme. Takže... Nemůžeme dát sem. Takže smůla, zřejmě, no. Protože ať už jí dám teďka kamkoliv, tak on to o tom bude vědět, že jo, a pojede za mnou, pojede za tou jednotkou. Co kdybychom to dali sem, hele. To je otázka, když to dáme semhle, on může vyslat střeleckou jízdu tímhle směrem a my to budeme muset obět takhle. Ta střelecká jízda bude mít pak snadnou práci s tím, jak nás odříznou. Šup, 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 snadný. Když bychom začali třeba takhle, ta jízda by jela sem a my udělali větší oblouk, tak to bude úplně na prd, takže... uvidíme, zdali bude dedikovat své síly jednotky tomuhle regimentu. Zahajme bitvu. Já myslím, že bude, že tam pošle něco, ale nejsem si jist. Já bych tu mrtvolu poslal napřed, ale problém jsou ty střelci. Jo, problém jsou ty střelci, tohle bude jaký problém. My se nemůžeme vydat, dokud ta jízda nebude z dohledu. No, můžeme teoreticky. Obloukem větším. A když ji dám dopředu, tak ji zabijou tyhle střelci. Který budou první. Nebo tihle střelci, kteří jsou druzí. Takže to neexistuje. Jaký mají dostřel bretonští lučišníci nebo rolníci? 160. Jaký máme dostřel? My 145. To je špatný, ale to je špatný. A my máme ještě kratší dostřel. Díky tomu, že jsme v zadních řadách. Pojďte a pojďte na blízko. Přerušte je. Držte pozice, Chásko.
Obrana zblízka, to nám nepomůže. Oni se tam zastavějí, ne? A budou nás ostřelovat? Ne, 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 to jsou střelci, kteří se tam zastavili. Obávám, že nafouknutá mrtvola nám příliš tady nepomůže. Pál, koncentrujte palbu, ne, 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 vy koncentrujte palbu na ně, tak, pal, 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 pal. Pěší pážota. Pál. Pál. Wow, to tam projeli. Snaží se projet pravým křídlem. Zadržte je. Ale prdlajs. Aj. Nafouknutá mrtvola nafoukla. Před! Co největší ztráty? Co největší ztráty? Pamatujte. What the hell? Krmelačnej to se proletěl. No, tak to je výborný. Palte na tu střeleckou jízdu. Soustřeďte palbu na tu střeleckou jízdu. Možná se nemůžeme měřit. Na blízko pojďte. Na blízko pojďte. Pojďte, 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 pojďte. Musíme na blízko hold. Před. Útok. Útok. Wow, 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 tady se to dobře hroutí. Pál, pál, zautočte sem okamžitě. Levý křídlo se nám ale zhroutilo. Pravý křídlo jsme jakž takž drželi, ale... Levé bohužel padlo. Ne, to je hrdina, na to nemáme. Soustřeďte útok na ty regimenty, musíme porazit ty regimenty. Na ty regimenty nemáme. Boha, přestaňte se tam s nima... Třikrát, kolikrát ten rozkaz mám vydávat? Kolikrát ten rozkaz mám vydávat? Vy lítající chlupatý, jo, nevím, jestli jste chlupatý, ale jste lítající. Potvory. Utočte na ně. Utočte tady, pomožte jim. Obklopte toho šlechtice, obklopte toho šlechtice. Já jsem na něj zpočátku neutočil, protože jsem... měl za to, že ho nedáme a my ho taky nedáme asi. Nemoc silnej na nás. No, to je příliš velká síla, příliš velká síla. Tady ty střelci se teda držejí neskutečně, to je... už tam sejmuli všechny naše. Zničte tenhle regiment, ty zbrojnoše se štítama. Jo, se pokuste minimálně. Ajajaj, jízda dozad, morálka nedoháje, jízda tady z boku, morálka nedoháje. Nevadí, nevadí. Pokuste se zničit ještě ten regiment, 80 HP, zbývá 3 vojáci. Zapte je, jeden voják. No, výborně, výborně, tak to už můžeme zrychlit, protože tady nás evidentně nic nečeká. Ano, skvělé, statečná porážka, dalo se to čekat. Jaké měli ztráty Bretonci? 368, víc jak polovinu, hezké. Hmm.
Přišli o nějaké regimenty? Uvidíme. Myslím, že by měli přijít minimálně o jeden. O jeden regiment. O jeden, o dva regimenty. Tahle jízda vypadá nadějně, že by oni přišli. To vypadá velmi nadějně. Ale, tři regimenty. Aha, ten trebušet, jak to, že nebyl zničen. Sakra, ty to vypadalo, že je zničen. Prkínka. Co já jsem měl možná udělat, a to byla chyba, já měl naverbovat... On to vyplenil. Já měl naverbovat v Zandry dalšího šlechtice a dát mu zase probudit mrtvý. To mi to nenapadlo. Mě to nenapadlo v tu chvíli. Ale hele, někteří výjíždějí ven. Co to tady je za Tsumkings? Co to je za... krále... Kobek. Řezník nám nabízí dohodu o neutočení a platby. Dobrá. Já s váma stejně teďka nemůžu bojovat úplně. Almighty Lord, the fates have surely selected you for greatness. Nice. Tak, máme cíl kapitoly 7000 peněz. Nodhro. To mi tady útočí na jednotky, na Benjamina Duryho. Nepovedlo se, na Aranesu nepovedlo se. OK. Byly týče nový cíl kapitoly. Paráda. Tak, teď je otázka. Stihneme tohle. My stihneme tohodle? On vjel ze sídla a je není ani v dosahu sídla. Ano, já tě beru za Chir, nebo jak si to říkáš. Pojedeme s Benjaminem a s Aranesou. Aranese na něj má dosah. Aranesa na něj má dosah. Benjamin musí přepnout do pochodovýho teda. Bude mít unavené jednotky. Aranese je pocuchaná. Ale tohle je příležitost, která se neodmítá. Ale on zdrhne, no, to je ten problém. Jop, on se stáhne. Šajt. Srdame bretonský! Ty bretonská... Žábo. Nevím. Tak. Dobrá, tady jsem měl postavit. A uděláme to teďka asi. Musíme to opravit, protože to zajišťuje posádku, no, mrtvolu, ale to je aspoň něco. Jsem se ani nepodíval, co všechno udělala. Ale uděláme zde... Protože tady můžu naverbovat strašně moc věcí. 3 až 8 je nejvíc. 3 až 8. Škoda, že to nedá se seřadit, evidentně. Podpalovač. Vyhráváním obléhacích bitev. Rubián po bitvě získá bonusovou věrnost. Drancovník. Proč ne? Vy jste stejně relativně dočasní pánové. Moždíře 2. To budeš koukat, kamaráde. Co se to tady objevilo, co? To budeš koukat, ty bláho. No, moje peněženka bude taky koukat. Moje peněženka bude taky koukat, hele. A to se mi docela líbilo, ta jednotka teda nakonec, asi. Karonádu asi nepotřebujeme, mně se líbí ten možíř proti těm bretoncům víc teda. Co je lepší, respektive k čemu je vhodnější siréna a k čemu truchlivý děs? Prorážející zbroj mají oba, eteričnost. Co dělá eteričnost? To se tady asi nedozvím teďka. V rychlosti, takže... Zbuzuje hrůzu, oba, plížení, útoky okouzlením, OK. Nulová zbroj téměř. Síla zbraně 30, síla zbraně 100, ty krásu. Nejich víc. A obě jednotky jsou super. Tak si vezmem obě dvě? Tak si vezmem znova obě dvě! A jo. A můžeme si vzít další, asi tyhle ty obyčejný pro doplnění. A možná nějaký střelce by to chtělo. Ne. Co dělá tohle? To výhra proti velkým, on žádný velký nemá. Hledá jízdu.
Minus 361. Je v pořádku. Yes, master. Kdyby bylo potřeba věd, má jenom 3 věrnost, což je škoda. Ale nevadí. Tak, to bychom měli tohle. Jehe, počkej, PT se nám ještě nespojil. Sáda nesou. Ty jsi trojkovej, ty jsi desítkovej. Toho desítkovýho zvládneš, 54%, no. Tak zkus tohle prvé. 62, neúspěch. PT, přestaň zlobit PT. Sakra. PT. PT nám nějak zlobí, prosím, pěkně. PT nějak zlobí. Blokovat armádu by se hodilo taky do budoucna. Je snad jeden z mála, který to umí. Tak a Charlie Topič nám tady hledá poklad, což bude zajímavé, protože nevím vůbec, kde by se tady mohl poklad nacházet. Ústa. Vypadá to jako ústa. Asi úplně co. Nevím, uvidíme. Uvidíme dále. Postavit můžeme ještě, no postavit, můžeme já jsem opravoval tohle, aha. Jo, přístav dává mrtvolu, tohle dává zbytek, okej. Cool, další kolo. Řezník Bernhoff s námi chce obchodovat, no tak to je něco, co jsem ještě neviděl, dobře. On tam zabral to sídlo vlastně, Sakra, mi zautočil na Benjaminovy jednotky, to je šmejt. Ale počkej, ten druhý, cože? Ten druhý měl kritický neúspěch. Okay. To zase tak vtipný to nebylo. Tohle bych taky měl už konečně dodělat, ale dobrá. Zvláštní. Tohle bude konec. Ne, teď se hlavně trefit. Doleva. Začíná mě. Začíná mě chlapec Leholince štvát. A nejhorší je na tom, že já tam s tím nedojedu. Vidíte to? Ne, dojedu. Počkej, dojedu sem. Kde to bylo? Ať je... Tohle je naprosto největší zlo v Total Waru teďka, ve Warhammeru. Já ho nemůžu sem dát. Já s ním nemůžu pohnout. Já si můžu pohnout. Zautočit na sídlo. Nebo zautočit na něho. Ale já nemůžu se s ním pohnout k tomu. Fakt. Ne. To je prostě na polici. Araneso, ty bys ho sejmula sama? Těch lučišníků, to je moc těch lučišníků. Jsou to jenom rolníci, ale zase na druhou stranu. Kam zmizel ten druhej? Konečně, PT, výborně. No, my zde máme dvě možnosti. Za prvé, začít obléhat toto. Za druhé, s jednou armádou zautočit sem. Za třetí, hledat tohle joudu, který je pravděpodobně v jezírkách zoufalství, nebo kde. Já přemýšlím, že zautočíme s Aranesou sem. Problém je to, že nejsme úplně fit, ale mohli bychom je dostat. To sídlo nemá příliš velkou posádku, má základ, pouze kopíníky, rolníky, další sluky. Pojďme to dát.
Tak, to dáme. To dáme, to bude jednoduchý. Mně nejde o to, jestli to dáme nebo nedáme, to je jasný, že to dáme přece. To je Aranesa, o kom mluvíme. Ale spíš s jakýma ztrátama to dáme, to o tom jde, abychom mohli dál pokračovat. Tahle kampaň, to naše tažení tady proti Bretoncům, bude úspěšné jenom pouze, pokud budeme z bitvy do bitvy s co nejmenšími ztrátami. Musíme obsadit co nejvíce sídel, zničit co nejvíce armád za co nejkratší čas a co nejefektivněji. A to je pouze v případě, že používáme dvě armády proti jedné, což se tady prostě kvůli pitomému pohybování v Total War Warhammer nestane. Jsem těžce triggnutej. Máme tady volné pole, což no, úplně nevím, jako komu to bude hrát do karet. Pravdě, protože... Možná nám, možná jim. Spíš asi to bude víceméně jedno. Ale... my se rozhodně... nebojíme. A zautočíme. Jezdci. Zemanská jízda s luky. Další jezdci. Jezdci nejsou hezcí vůbec. Jezdci se mi vůbec nelíbí. Vy budete hlídat tady ty střelce naše. Vy byste mohli jet úplně do pryč. Okej, oni mají dostřel, slušnej. A... problém je, ale že my nemůžeme úplně jako... útočit. Protože přijdeme o moždíře. A... no, oni se vydají za náma, takže je to asi jedno. My je budeme ostřelovat zatím. Počkáme si na naše schopnosti. Jaj, ono se to po... skvěle. Doktore, výborně. Tak, ty oběďte. Vy zautočte na tohle. Vy soustřejte palbu sem. Vy, Aranesa. Co je tohle? Sem. Vy stále na ně. Kartáček mi dejte. Na ně. No. Naše mocné dělostřelstvo si s tím poradilo úplně nádherně. Ty posily šly odkaď mimochodem? Jo, ty pošli, ty po... Haha, sakra. Ups.
Ty posily šly. Odsud. Myslíte, že se otočíte, pánové? Do prkínka. Tak jo, konec našeho kochání. Asi. No počkej, máme nabito. Užijte si to. Máme nabito. Wow! Jako většinu to nezabilo samozřejmě, ale hnusný zásah teda. Jo, naše moždíře zaměřili. A naše moždíře jen tak nemíjí. Robin si to tady užívá s bretonskými kopíníky. Se plazí, to je výborný. Tak jo. Pojďte, ještě jsme neskončili, hele. Vy na ně. Jim docela rychle dochází munice, teda mimochodem, těm kolosům. Jsem si všiml. No to jsou slušný pecky teda. Máme ještě kartáč. Takhle to dáme. Jo, to je... Oh, počkej, tady je větší cíl, sakryš. To dáme... Takhle. Ne. Má delší zpoždění, tohle. Zkusíme pobít co nejvíce nebožánků bretonských, což sirény dělají. Počkej, přestaň. Tak. Stihnou to sirény. Vypadá to, že ne. Ukončíme bitvu. Tak, kolik jsme měli stran? 51, krásné. Úplně ideální, perfektní. Ty jejich rolníci jsou z luky proti nám úplně neúčinný, respektive naše... To je 75, 44, 193, 198, 155. Pěchota si taky užila. Wow. Co je nejslabším článkem teďka v naší armádě? Pravděpodobně ta satosanská kompanie. My doplníme jednotky, bo 18 to je luxusní, to nás doplní úplně naprosto neskutečně. Tím pádem ty jsi zabit, to je krásné. Arne se nám vylevlovala a může dále vylepšit své schopnosti, asi si myslím, ano. Trubačství. I potřebujeme trošku zase vylepšit, tak. A... Tím pádem, tady jsme to udodělali. Ty bys mohl hodit postavení tohle. A Aranesa bude muset dobít ještě tohle. Tak, teď je otázka, proč já vždycky klikám na toto hrát a ne na automatickou bitvu. Zmateně pobíhající bretonci byli rozbitáni naší artilérií. Jenom by mě zajímalo, kde vzali, že tělenci zabili po jednom. To nevím, ale budíš. Tak, my to můžeme okupovat, my to můžeme srovnat se zemí, my to můžeme něco. No, já nevím, jestli my máme na okupování teďka síly. Okupování můžeme zařídit pak postupně po čase asi. Otázka je, aby nám to někdo nezabral, že jo, to je ten problém. To je ten problém, s kterým se teďka tady potýkáme.
že nám to někdo zabere. Problém je, že taky tam je takovej špatný veřejný pořádek, že to neudržíme, že bychom tam museli nechat armádu a já tam nemám jakou armádu bych tam nechal, takže pojďme to teďka konečně zase srovnat se zemí. Já doufám, jenom tenhle Yoda mi to nevezme. Je to dost možný, že mi to vezme. Je to pravděpodobný prostě, co se dá dělat. Co se dá dělat? Dá se to zabrat, že? To se dá dělat, ale... Počkej. Stát. A Robin ještě. I have nothing to say. Tak, to bychom měli zde, Charlie, topič, ústa, jak zní ta, to je ta poslední, že? Tahle ústa možná nemají jazyk a rty, ale přesto se nikdy nezavřou, protože jich žízeň lze jen málo kdy uhasit. Okay. A je to teda v tomhle rozsahu, což je přesně tam, kde jsme, je to tady od konce a zase je to až vlastně do půlky tohohle, že to může být kdekoliv zde. Jo, tady to může být takhle tohle, až přes tyho, až k těm horám vlastně to. Tohle to je všechno ono. On to může být i tady. Teoreticky. Ale ústa možná nemají jazyk a rty. Ale přesto se nikdy nezavřou. Protože žízeň lze málo kdy uhasit. Tam furt tam teče voda. A týc nepřestane. Pojďme dál prozkoumat teda, co tady je, abych zase nejezdili furt zleva doprava. Tak, stavíme něco. No jo, konečně. Tohle jsem tady, na to jsem čekal, bůh ví jak dlouho. Ještě něco někde, no Zandry, musíme vylepšit. Tak, obřad můžeme jakej, tohle to nemůžeme, to už máme. To jsem, pokud jsem to pochopil dobře, tak můžu mít pouze jednu, že jo, klasicky. Takže, jo. Wow. What the... Ten se tady vzal, kde se vzal, tu se vzal a Bretonci tak mají spoustu... práce s někým jiným, ne se mnou, což mě vyhovuje a já dám další kolo. Záchrana zásob, no tak to je výborná událost. Minus 1000 a buď to minus 20% síla zbraní, anebo zbrojí, máme zbroje. Tak a vřešící stáda se blíží, jo, v pořádku. Zničení frakce Lotern, tak to je snad poprvé, co jsem viděl takhle zničení frakce Lotern, to je zajímavé. Výborně, my si můžeme hnout. Arane se povede útok, protože... ty nejsi ještě úplně zcela připraven, takže okamžitě pojďme zautočit. Možná, připraven, on je připraven, on by stačil na to, ale... Wow, ok, to bude trvat strašně dlouho než toto. 7 kol, já nemůžu 7 kol být bez armády. Tady. To nevadí, pokračujeme v obléhání. Znamená to jenom, počkej, sakra, PTO nemůžu dát už Aranese, že? To prkínka. Ne, můžu, okej. Dobrá. Ne, Aranesa obléhá. Aranesu nechme obléhati. Ale Benjamin si půjde tady hlídat Filonsto. Bel Aliat teda. Tady jsme na tom jak? Minus 6, to je špatný. Ale máme tady špatnou věrnost, hodně špatnou věrnost. Jizírka zoufalství je malé sídlo, že? Bez posádky. Minus 20. No, posádka tady je nějaká. Ale slabá. Bychom mohli dobít. On se tam, no, dostane se na dosah, ale myslím si, že bychom to zvládli i... No, uvidíme. Hele, ať tak či tak, jestliže vyjede... No, Benjamina nedá, takže ho můžeme v klidu postavit do tohohle postavení. A když vyjede a uteče sem, tak přijde o Bel Aliat, když
vyjede, když zůstane tady, tak přijde o jezírka zoufalství. Tvoje volba, kamaráde. Bretonští kupci se konečně dostali na dosah a to znamená, že... Oni zautočíme. Richard Slaný Výtrysk společně se samým velrybí návnadou zautočí na kupce. A tohle bude zajímavá bitva. Tohle bude zajímavá bitva. 21 je dobrý, zahajeme rozmisťování. Posledně nám přijdou ze zad, takže bychom mohli čekat. To znamená navíc, že se umístíme zde, rozmístíme naší artilérii podle tradičního vzorce. Artilérie se pokusí sehrát velkou roli a nejsme v dosahu, to je zrada. Dále mapa je nějaká široká, on má část jednotek i zde. Ok, to nevadí, protože tady přijde z téhle spíš strany, přijde tahle armáda naše druhá, která by mohla zadržet případné jejich posily. A my jsme ve vodě, takže budeme mít bonus. Ne, jak oni to tady mají s tím bonusem? Co to je? Nemrtvý, to je hezký, ale já chci tohle... No, to je taky nemrtvý. Vodní, co to znamená? Některé jednotky mají ve vodách problém s pohybem i toto... Jo, pohyb, ok. Jenom pohyb. Jenom problém s pohybem. Pojď sem. Jo. Pěchoty tam neměl nějak extrémně, co? Jsem si nevšiml, ale bohužel kolik měl jízdy, což je docela problém asi. Jsem se měl podívat. Jeden trebušet tam měl, co jsem zahlédl. A má ho přesně zde. Ideálně. Schováme se. Do tohle hlubokého porostne. A tady taky ne? Jako fakt? To je temný hvost toto. Ale tady bychom se mohli schovat, ne? Ne? Nenechá nás to? Já se tady obávám, že tady na nás přijdou, pojedou kolem. Kdyby to navíc šlo se tady schovat, což nejde evidentně. Do prkínka, tak až sem. Tady vůbec nejde se schovat. To si děláte srandu, tady až. Až tady? To je mi na prtale, kamaráde. No, tak jo, tak takhle no. A zde máme co? Zde máme další dva regimenty sirén, což je hezké, ale v současnosti asi úplně nepoužitelné. Tak jo, pojďme to zahájit, uvidíme, co se... jo, samozřejmě nevyrazí proti nám, protože my utočíme, Bretonci budou čekat. Tak šup. Děkuji. Děkuji. Další jednotky, ne? A... Co prosím? On má větší dostřel. To je parchant. Okej. Pojďme se přesunout. Má tady střelecké jednotky. Má, on ten počítač dává ty svoje střelecké jednotky na křídla. Nebo ty jezdecké jednotky na křídla dává. To je zrada. Hele, 3 nafouknutý mrtvoly. No nevím, pánové, co s váma uděláme. Nevím, jestli je zrovna nejlepší nápad vás dávat
k sobě. To nemůže dopadnout dobře. Vpřed. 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 Odpalte to, odpalte to, ať se rozjedou. Prásk, prásk, prásk. Nechtějí se rozjíždět, ono proti jezdcům bude docela zajímavé asi. Proti jezdcům to bude docela zajímavé. Vypadá to, že už se dávají do pohybu. Vypadá to, že jsme je... Že jsme je přemluvili. Vydejte se podél hranice. Zdá se, že se nechtějí pouštět do křížku s našimi Prometeany. A nebo chtějí. Vyšlete druhý regiment. Vyšlete naše truchlivé děsy po levém křídle společně s pěšími jednotkami. Tak. Sirény by to mohly vzít tudy. Skrze. A vy zautočte na tyhle ty. Jestli nám pronikli, ale jsou zády, jestli jsou zády, výborně, pěchota, jinak držte pozice, ajajaj, obrací se, pojďme rychle, kde jste, vy jste tady, sem, tohle je fakt stupidní, jo, banner je tady, ale šipka ukazuje k tomu poslednímu. Pojďte, mě zachytěj tam. Pojďte pálit, pojďme to zastavit na chvilku. Pojďme spustit tohle. Pojďme je trošku zamotat. Ne, pojďme zautočit z boku lehce. Dejme tam i... hlubinný stráže a zkusme tam se prokličkovat s jednou z těchto jednotek. Vy bojujete a vy mi pomožte. Tady to nedávají. Okay. Oni jsou silní tyhle ty Bretonci, to není žádná slabá jízda. Problém je, že já nemůžu otevřít tohle, jinak bychom přišli o moždíře, ale moždíře by se měli, prosím, pěkně zaměřit na pěchotu. A to převážně na tyhle střelce. Tak, a jo. Tak, výborně proti pěchotě. Dobrá. Vy zautočte na ně. Ty střelci nám dávají, to není hezké. Co nám dává je tady ten hrdina. Pojď, věď. A tohle ty... Jo, a naši psi neprojeli.
Naši psi neprojeli, to je nemilé. Pojďme se podívat, jak to tady probíhá. Zautočte na ně, změníte směr. Ty pojď okamžitě sem a zautoč na ně. Tady jsme to zvládli v pohodě, truchlivý děsové, okamžitě zautočte na tyhle ty střelce. Tady jsme to zdvojili, což je výborné. A vy to tady dodělejte. Prometeané tady ztrácejí. A mohli byste jim pomoct, střelci? Vy se tady flákáte, no neflákáte, ale mohli byste spíš zautočit na tohle. Mrtvola, máš uplatnění, kamaráde? Možná zde, tudy bychom našli uplatnění. Tady bychom mohli najít uplatnění, tak když je to střelecká jízda, což není úplně ideální, stejně jako není ideální tam posílat pěchotu čelně proti střelecké jízdě, ale co se dá dělat, nic jiného tady nemáme. Tak, tady je příliš mnoho jednotek. Pozor, pozor, pozor! Jednotky čelně vpřed, bacha jízda, bacha jízda. Vy přestanete nahánět tady s touhle rozpadlou, s tímhle rozpadlým regimentem a pojďte sem na ně. Výborně, výborně, výborně. Moždíře, zaměřte na tyhle ty hlubinný stráže. Máme tu mrtvolu. Zde. OK, vy se obraťte. Palte na ně. Vy pojďte sem. Vy tam nechoďte. Oni se obracej, zdrhaj, konec vítězství. Dobrá. Nebylo to tak hladké, ale to je způsobeno neskušenými jednotkami. Ale jo. Přišli jsme o psy teda, no. Nevyšlo to. Nedokázali jsme proniknout podél. Jízda nás zachytila. Kolem jízdy se těžko prochluzuje, no. Kolem bretonské jízdy. Ajajaj. Hrdinové se vůbec nezapojili, ten trebušet nám dal jako neskutečný pecky. Rozhodné vítězství, jestli bude doplnit. 11% není mnoho a on má 8 věrnost. Otázka je, kdy budeme moci zase získat další věrnost. A chtělo by to přijít trošku o tu proslulost, protože mi stoupá moc rychle. Tím je nezabijeme, bohužel. Mise byla ale úspěšná. Chceme je dorážet nějak, nebo? Nevím. Nemáme na to, si myslím teďka, jako máme na to. Máme na to, ale nemáme na to. Uvidíme. To se možná rozhodneme až příště, protože teďka už jenom se podíváme na diplomaci, kde jsme za velmi dobře tady s Sutonolcema, což je zajímavé, protože bychom mohli konfederovat. My jsme docela dobře i s váma. No konfederovat, ono to možná nejde, co tady? Jsem na to ještě ani nekoukal. Nope, konfederace tady nejdou, to ještě je škoda. Ok, dobře. Takže ne, takže konfederace nebude. Mimochodem, kde je ten... To už jsem získal odrhovačka. Dobře, výborně. Už jsem se lekl, že tady někde se ještě potuluje. No, tady nás čekají pravděpodobně dvě bitvy nějaké, což bude docela hezké.
Uvidíme, jak to vyřeší. Zde, náš nepřítel. Pro co se rozhodne. A teď jsme minus 41, to je docela pohodlné. Nebudeme utrácet, necháme si peníze, co kdyby. A pro dnešek to bude vše. Carcassonne, hele, s Bretoncema stále vedeme válku, možná by bylo záhodno jí ukončit teďka, jestli to půjde, jestli se jim bude chtít. Kde se to, oni se měli na začátku, že jo? Nechtěj, dobrá. Nevadí. No, vadí, ale nevadí. Strašně rychle získáváme tu proslulost, uvidíme, jak to půjde dál. A Charlie Topič ještě nám zbývá, než se budeme moc pohnout dále. Ústa, co by tady mohla být ústa? Wow, what the hell, jsem si ani nevšiml, že tady ti... Every skull that decorates this deck adds to my legend. The crew will see to it. Počkej, to radši nebudeme riskovat. Stačí, že je to takhle už. Upíři hrabata. Výborně, všichni s náma teďka chtějí obchodovat, to je krásné. Kemry nechtějí, ale... přístupovenské jednotky chceme, aby... Oni jsou třetí, my jsme druzí. Opatrně. Možná by bylo dobré si zajistit s nimi nějakou jako diplomaci, ale... Nejsem si úplně jist, zdali se s nima chceme vůbec jako... bavit? A jo, obchodní dohody založeny, peněz bychom měli mít teďka víc. A jsme v plusu. Ty tři armády jsou tady docela nechutný. Docela dost nechutný, ani nevíme, co tam je. Pravděpodobně základ, nebude nic extra. Jdeme pryč, všechno. Pro dnešek konec. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.